Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN126 se věnuje koeficientu korelace, který vyjadřuje statistickou závislost dvou znaků. Příklad první. V tabulce je uvedena výška znak X a hmotnost znak Y 10 dívek. Určete koeficient korelace mezi tělesnou výškou a hmotností těchto dívek. Pro určení koeficientu korelace použijeme uvedený vzorec. Abychom určili čitatele zlomku, vypočítáme nejdříve aritmetický průměr výšky dívek. Jednotlivé výšky sečteme a vydělíme počtem dívek. 155 plus 175 plus 172 plus 150 a tak dále až plus 181 plus 150 je 1640 a protože dívek je 10, vydělíme 10 a dostaneme aritmetický průměr výšky, což je 164. Stejným způsobem určíme aritmetický průměr hmotnosti dívek. 50 plus 64 plus 55 plus 45 a tak dále plus 65 plus 53 se rovná 543 lomeno 10 je 54,3. Průměrná hmotnost dívek je 54,3. Nyní určíme odchylku výšky od aritmetického průměru. 155 minus 164 je minus 9, 175 minus 164 je 11, 172 minus 164 je 8, 150 minus 164 je minus 14, 152 minus 164 je minus 12, 172 minus 164 je 8, 168 minus 164 je 4, 165 minus 164 je 1, 181 minus 164 je 17 a 150 minus 164 je minus 14. Stejným způsobem vypočítáme odchylku hmotnosti od aritmetického průměru. 50 minus 54,3 je minus 4,3, 64 minus 54,3 je 9,7, 55 minus 54,3 je žádná celá 7, 45 minus 54,3 je minus 9,3, 51 minus 54,3 je minus 3,3, 58 minus 54,3 je 3,7, 49 minus 54,3 je minus 5,3, 53 minus 54,3 je minus 1,3, 65 minus 54,3 je 10,7, a 53 minus 54,3 je minus 1,3. Nyní můžeme určit součin těchto odchylek. Minus 9 krát minus 4,3 je 38,7, 11 krát 9,7 je 106,7 desetin, 8 krát žádná celá 7 desetin je 5,6 desetin, minus 14 krát minus 9,3 je 130,2 desetiny. Minus 12 krát minus 3,3 je 39,6 desetin. 8 krát 3,7 je 29,6. 4 krát minus 5,3 je minus 21,2 desetiny. 1 krát minus 1,3 je minus 1,3. 17 krát 10,7 je 181,9 a minus 14 krát minus 1,3 je 18,2.
Ve vzorci je suma, to znamená, že tyto hodnoty sečteme. 38,7 plus 10,6 plus 5,6 plus 130,2 plus 39,6 plus 29,6 minus 21,2 minus 1,3 plus 181,9 plus 18,2 je 528. Toto číslo vydělíme počtem dívek, kterých je 10 a dostaneme 52,8. Nyní máme čitatele zlomku vypočítaného a zbývá nám určit jmenovatele zlomku, kde je součin směrodatných odchylek jednotlivých znaků. Pro výpočet směrodatné odchylky využijeme uvedeného vzorce. V něm je druhá mocnina výrazu x i minus x s pruhem na druhou, proto odchylku výšky od aritmetického průměru umocníme na druhou. Minus 9 na druhou je 81, 11 na druhou je 121, 8 na druhou je 64, minus 14 na druhou je 196, minus 12 na druhou je 144, 8 na druhou je 64, 4 na druhou je 16, 1 na druhou je 1, 17 na druhou je 289, minus 14 na druhou je 196. Ve vzorci máme sumu, proto tyto hodnoty sečteme. 81 plus 121 plus 64 plus 196 plus 144 plus 64 plus 16 plus 1 plus 289 plus 196 je 1172. Ve vzorci je nyní 1 lomeno n, což je počet dívek, a proto toto číslo vydělíme 10 a dostaneme 117,2. Směrodatná odchylka je tedy odmocnina z čísla 117,2, což je přibližně 10,8. Toto číslo můžeme dosadit do vzorce pro výpočet koeficientu korelace. Stejným způsobem vypočítáme směrodatnou odchylku hmotnosti. To znamená, nejdříve umocníme člen y i minus y s pruhem na druhou. Dostaneme minus 4,3 na druhou je 18,49, 9,7 na druhou je 94,9, žádná celá 7 na druhou je žádná celá 49, minus 9,3 na druhou je 86,49, minus 3,3 na druhou je 10,89, 3,7 na druhou je 13,69, minus 5,3 na druhou je 28,9, minus 1,3 na druhou je 1,69, 10,7 na druhou je 114,49 a minus 1,3 na druhou je 1,69. Nyní opět tyto hodnoty sečteme. To znamená 18,49 plus 94,9 a tak dále až plus 1,69 je 370,1. Opět vydělíme počtem dívek a dostaneme 37,1. Směrodatná odchylka hmotnosti je tedy odmocnina z 37,1, což je přibližně 6,1. Dosadíme do vzorce pro výpočet koeficientu korelace a dostaneme 52,8 lomeno 10,8 krát 6,1. 10,8 krát 6,1 je 65,88 setin, 52,8 lomeno 65,88 je žádná celá 8 desetin.
Koeficient korelace nabývá hodnot intervalu minus 1, 1. Pokud se jeho hodnota blíží 1, jsou zkoumané veličiny svázány úzkým vztahem. Větší x znamená větší y. V našem případě větší, respektive vyšší dívka znamená její větší hmotnost. Příklad druhý. V tabulce je uveden inteligenční kvocient IQ žáku a známka z matematiky na konci školního roku. Určete koeficient korelace mezi hodnotou IQ a známkou z matematiky. Pro výpočet koeficientu korelace tentokrát použijeme jiný tvar vzorce než v příkladě 1. Nejdříve určíme aritmetický průměr součinu xi, yi. Proto přidáme do tabulky sloupec xi, yi a součiny obou znaků vypočteme. 70 x 4 je 280, 88 x 3 je 264, 96 x 2 je 192, 102 x 1 je 102, 105 x 2 je 210, 111 x 3 je 333, 122 x 2 je 244. Nyní všechny tyto hodnoty sečteme. 280 plus 264 plus 192 plus 102 plus 210 plus 333 plus 244 je 1625. Nyní toto číslo vydělíme počtem žáků, kterých je 7, to znamená 1625 děleno 7 je 232,1. Dále je ve vzorci součin aritmetických průměrů prvního a druhého znaku. Nejdříve určíme aritmetický průměr inteligenčního kvocientu žáků. To znamená, jednotlivé hodnoty sečteme a opět vydělíme počtem žáků. 70 plus 88 plus 96 plus 102 plus 105 plus 111 plus 122 se rovná 694 lomeno 7, což je 99,1. Stejným způsobem určíme aritmetický průměr známek z matematiky. 4 plus 3 plus 2 plus 1 plus 2 plus 3 plus 2 je 17, lomeno počtem žáků, 17 lomeno 7 je 2,4. Tím máme určeného čitatele zlomku a přejdeme ke jmenovateli, kde máme součin směrodatných odchylek obou znaků. Nejdříve vypočteme směrodatnou odchylku pro inteligenční kvocient. Ve vzorci je člen xi na druhou, proto přidáme do tabulky další sloupec a vypočteme. 70 na druhou je 4900, 88 na druhou je 7744, 96 na druhou je 9216, 102 na druhou je 10404, 105 na druhou je 11025, 111 na druhou je 12321, 122 na druhou je 14884. Ve vzorci je suma, to znamená tyto hodnoty sečteme. 4900 plus 7744 plus 9216 plus 10404 plus 11025 plus 12321 plus 14884 je 70494. Ve vzorci 1 lomeno n, to znamená vydělíme počtem žáků, což je 7, 70494 děleno 7 je 10070,6. Dosadíme do vzorce a dostaneme odmocnina z 10070,6 desetin
minus aritmetický průměr inteligenčního kvocientu na druhou, tedy 99,1, což je 9820,81 setin. Směrodatná odchylka je tedy rovna odmocnině z 249,79 setin, což je přibližně 15,8. Hodnotu směrodatné odchylky inteligenčního kvocientu můžeme dosadit do vzorce pro koeficient korelace a stejným způsobem vypočítáme směrodatnou odchylku druhého znaku, a to známky z matematiky. Nejdříve určíme aritmetický průměr znaku yi na druhou. 4 na druhou je 16, 3 na druhou je 9, 2 na druhou je 4, 1 na druhou je 1, 2 na druhou je 4, 3 na druhou je 9, 2 na druhou je 4. Hodnoty sečteme. 16 plus 9 plus 4 plus 1 plus 4 plus 9 plus 4 je 47. Vydělíme 7 a dostaneme 6,7. Směrodatná odchylka druhého znaku je tedy rovna odmocnině z 6,7 minus 2,4 na druhou, což je 5,76. Pro směrodatnou odchylku známky z matematiky dostaneme odmocninu z 0,94 setin, což je přibližně 0,97 setin. Dosadíme do vzorce pro koeficient korelace a upravíme. 99,1 desetin krát 2,4 desetiny je 237,84. 15,8 krát 0,97 je 15,326 tisícin. 232,1 minus 237,84 je minus 5,74 setin, lomeno 15,326 je minus 0,37 setin. Koeficient korelace mezi hodnotou IQ a známkou z matematiky je tedy minus 0,37 setin. Koeficient korelace vyšel záporný. Pokud se jeho hodnota blíží k minus jedničce, jsou znaky k sobě více vázány tak, že větší jeden znak znamená menší druhý znak. V našem případě by větší inteligenční kvocient znamenal nižší neboli lepší známku z matematiky. Pokud se koeficient korelace blíží nule, veličiny nejsou tímto vztahem vázány.